Dobrý večer! Ja by som sa chcela poďakovať priateľom štiek, ktorí prišli. Chcela by som ich privítať. Oni organizujú takéto protesty v Čechách a u nich je to oveľa ťažšie. Majú super zekuovaní, nemohli prísť do Banskej Bystrice, boli na nich vydané zatýkače a... A v Bystrici, v Banskej Bystrici som musela prečítať odkaz za nich, lebo nemohli prísť. Som veľmi šťastná, že dneska sú tu s nami a prišli nás podporiť. Ďakujeme! Morava zdraví svobodné občany v ulicích Bratislavy. Přijeli jsme podpořit vaše protesty. U nás si už dlouho sledujeme a pod vlivem toho, co se děje tady, se už i lidé u nás začínají zvedat. Obyčejní lidé naší země se spojili s protivládními iniciativami. Vytvořili jsme Národní radu. Národní rada vyzvala vládu a prezidenta k demisi. Na podporu požadavku demise vlády a prezidenta Národní rada svolala celonárodní shromáždění do Prahy na den 15.3. A na tom máte zásluhu vy. Vy jste začali. Po naší zemi začínají jezdit ozvučená auta, taková, jaké tady vidíte. Z těch aut zaznívá, požadujeme předčasné volby, požadujeme omezení moci politiků, chceme ustavení nepolitické vlády. Z aut zní hymna, stará hymna Československa a lidi ji nadšeně přijímají. Naši lidé cítí, že nám chybíte, že naše národy jsou úzce spojené, že patříme nějakým způsobem k sobě. A vy nám pomůžete a my pomůžeme vám, svrhneme politiky, dostaneme je tam, kam patří. Dostaneme je do vězení. My požadujeme zabavení majetku politiků, požadujeme potrestání těch, kteří rozkradli a zadlužili naši zemi. Budeme velice rádi, když 15. března vaši zástupci přijedou do Prahy a promluví zase u nás. My chceme opravdu svrhnout vládu, chceme začít, aby se lidem v naší zemi žilo dobře, chceme zastavit ožebračování obyčejných lidí, zvůli exekutorů, to špatné, co se děje u nás i u vás, to společně zastavíme. Přijel jsem k vám z Prahy a zdravím Bratislavu. Jsem občanský aktivista z Prahy a říkám, že politické strany už vědí, že se blíží jejich konec. Lidský život je to nejcennější, co tato republika má. Vaše životy je to nejcennější, co nám stát musí zajistit a zabránit tomu, aby tady umírali lidi hlady a zimou. Děkuji vám a vydržte, jsme s váma.
Vážení, já jsem poslední z České výpravy. Já vám chci říct jednu věc. Já mám trošku jinou řeč než vy, ale mám stejné srdce a vadí mě, že mě rozkrádají můj zem, mým dětem a vaším dětem. A já vám něco řeknu. To nejde o to, že musíme sundat vládu, ale my musíme sundat tenhle politický systém. A to všude. Tady na Slovensku, Čechách, ve Španělsku, na Islandu, v Anglii. Prostě všude, po celém světě. Je to naše den. Takže vážení, vy se odsud rozejděte. Potom, až to skončí, běžte za svýma kamarádama, za svýma rodičema, za svýma příbuznýma. Na vesnice organizujte občanský buňky a připravujte se na neodvolatelnou stávku, dokud všichni v tomhle politickým systému neskončí. Skutečná demokracie je bez politických stran. Mějte se hezky a sílu! Do Ružomberka, do Prievidze, do Dublinu a všade stavovčana vyslovili podporu Slováci, čo sú po celom svete rozidení. Na záver posledný hudobný hop, prorok s protest songom.